Vítejte u zpráv. Dnes pro vás mám takové kulturní téma. Téma, které jsem už jednou naťukl v rámci našeho povídání nad sklenicí Grogu, ale tentokrát bych chtěl jít víc do hloubky. Bez dvoj smyslů, prosím. Zkrátka dobře, slyšeli jste někdy pojem kulturní války? Já mám pocit, že slyšeli, protože jeden čas z toho byl plný internet. Teďka to už trošičku polevilo, protože hodně lidí se k tomu přestalo vyjadřovat včetně mě, takže je docela možný, že tohle je poslední video, který na téma kulturní války ode mě uvidíte, pokud se nestane něco velkolepího. Pravděpodobně jste ve svém životě už slyšeli výrazy jako vouk, anti -vouk, kulturní války, politická korektnost a... Prostě vás důvod, proč o tom hodně lidí přestalo mluvit, je ten, že se tady z tohohle absolutně vytratila jakákoliv racionalita. Pokud v minulosti Dejme tomu ještě před dvěma lety, možná ještě před rokem, pokud byla nějaká snaha o kultuře a o politickým vlivu na kulturu, pokud byla nějaká snaha o těle těch věcech mluvit racionálně, tak ta je víceméně v... tam, ano. Dalo by se ve své podstatě říct, že kulturní války a spory o politizaci kultury jsou ve své podstatě jen štěkání mezi dvěma opačnými extrémy. V rámci tohoto tématu nás čeká jisté cestování časem. Protýkám rétorické cestování časem. Modrou budku... Modrou budku v realitě nevlastním. A budeme cestovat časem do filmové a televizní minulosti Spojených států amerických. Protože pokud chceme chápat termín politická korektnost a jakým způsobem má vlit na naše dnešní časy, tak musíme do minulosti Ameriky. Nás se to až tak moc netýká, my jsme tady v minulosti měli úplně jiný a stokrát horší svinstvo, ale to teďka řešit nebudeme. Víte, když se řekne politická korektnost, tak si lidi většinou teďka představí nějaký ultralevicový debílky, ale paradoxně větší drtivou část historie byla politická korektnost v rukou především křesťanských konzervativců ve Spojených státech. Ale napřed, než rozebereme tady tohoto, vás musím seznámit s něčím, čemu se říká teorie kivadla. Někteří z vás tady tuto tu teorii možná znají, ale ve své podstatě jde o to, že společnost má tendenci se přehoupávat mezi dvěma extrémy. Víte, ve standardní společnosti dle teorie Kivadla platí, že pokud, dejme tomu, u vlády dlouho sedí pravice, tak se potom ta společnost má tendenci přehoupnout a podporovat levici. Ve standardní společnosti probíhá kývadlo tak, že se střídá vláda levice a pravice. Samozřejmě, netýká se to ani zdaleka jen politické vlády, týká se to třeba i názorů ve společnosti, atmosféry ve společnosti, ale nechci tady zabíhat do zbytečných politicko-sociologických okruhů. Teorie kývadla také říká, že pokud se společnost v jednom momentě dostane do jednoho názorového nebo politického extrému, tak se v daném momentě v budoucnosti může dostat do opačného názorového nebo politického extrému. Představte si situaci ve Spojených státech. Red Scare, kdy prakticky každý, kdo měl trochu levicové názory, se velice snadno mohl dostat na seznam komunistů a nepřátel států. Red Scare je vyloženě fascinující doba, fascinující ve velice negativním rozměru. No a teď o několik dekád později. Překvapilo by vás, kolik lidí v Americe si myslí, že socialismus je dobrý nápad. Prostě to kývadlo se během těch několika dlouhých dekád postupně přesunulo od jednoho extrému k druhému. Samozřejmě ideální společnost je taková, kde to kývadlo zůstává ve svých nízkých polohách a nekmitá od extrému k extrému. Bohužel, kde je taky ideální společnost. A tím se prakticky dostáváme k tomu dnešnímu tématu. A sice, že pokud v minulosti byla poetická korektnost v režii především amerických křesenských konzervativců, tak dneska je stala absolutně v režii levice až krajní levice. Zase kývadlo se přesunulo od jednoho extrému k druhému. Já vám můžu hned na několika příkladech demonstrovat, jak byly obojí straní proč mluvím jako kokot? Já vám můžu na několika příkladech demonstrovat, jaký extrémy se dělí na obou stranách. Předpokládám, že jste si všichni všimli, jak v amerických seriálech, tak kolikrát bohužel ve filmech, bývají vypípávána z prostá slova. Nebo nějakým způsobem kamuflována. To je důsledek té staré doby, protože klení na obrazovkách to je něco, co prostě křesťanští konzervativci absolutně snáší, protože klení pochopitelně provokuje Boha. To je aspoň podle nich. Prostě, pokud chcete říct uh, šikramat, tak vás vypípnou přesně tím a tím způsobem. Tohle má jeden zajímavý důsledek, a sice ten, že když na YouTube, YouTube je totiž jo americká síť, takže i tady, na YouTube, můžete mít celkem problémy, pokud chcete mluvit prostě výraz demonetizace, hádám všichni znáte, prostě dostanete žlutý dolárek a máte tak jako možná 10% zisku z reklam, když máte štěstí. Bohužel, může vám, pokud jste tvůrci, tak vám můžou demonetizovat video, pokud mluvíte zprostě. Což je taky důvod, proč i čeští tvůrci, ačkoliv, v Česku se tohoto nikdy neřešilo, to je důvod, proč jsou i čeští tvůrci nuceni místo z prostých slov říkat třeba kurdo a přesně tím a tím způsobem to vycenzurovat. Já tady tohoto přiznám se moc neřeším, protože nějaký zamrdaný zaslanci, kteří chtějí kontrolovat, co kurva říká, mi nebudou do píči diktovat, co smím, nebo nesmím říkat. Fell so good. Anyways, tohle nebyl ani zdaleka jediný problém. Hele, bez prostých slov se člověk kurva může obejít. Já se to fakt říkám, že... Bez prostých slov ve filmech a se člověk může celkem dobře obejít. Problém je ten, že oni kontrolovali obsah. A to i do takové absurdní míry, že ku příkladu Alfred Hitchcock měl problémy s tím, když ve filmu chtěl mít záběr na splachující záchod. Prostě ve filmu Psycho je záběr, jak ženská... No nemůžu říct hlavní ženská hrdinka, protože, no jestli jste ten film viděli, tak asi chápete, na co narážím, ale řekněme, že tahle ta ženská postava splachuje Kusy papíru, do hajzlu. Já se o to fakt říkám. No, prostě tady ta ženská postava splachuje do záchodu kusy papíru. A <coughs> americká, nevím, jestli můžu mluvit o cenzuře, ale tady ta komise pro mravnost ve filmech, oni se takhle pochopitelně nejmenují, ale je to ideální název pro ně, tak tady ta tady komise, která kontrolovala ve Spojených státech, co smí a nesmí být ve filmech, měla s tohoto scénou strašný problém a chtěla po Kokovi, aby to vystřihl nakonec je přesvědčil, že je to velmi důležité pro danou scénu. Ono je to tam velmi důležité, protože celá ta scéna spěje k jednomu konkrétnímu bodu. Když jste viděli film Psycho, tak znovu víte, kam tím míříme. jestli jste film Psycho neviděli, tak se na něj koukněte, protože je to jedno ze stěžení děl světové kinematografie. Ale prosím vás, ano, až do takové absurdní míry. Byla poetická korektnost v režii křesťanských konzervativců aplikována na filmy. Sám Alfred Hitchcock k tomu snad jednou prohlásil, že točil takhle dobré hororové filmy, protože měl zkušenosti s jednáním právě tady s těma, těma lidma, kteří chtěli kontrolovat, co smí a nesmí být ve filmech. Což docela dává smysl, pokud se někdo. A zase to řeknu zprostě, pokud si někdo sere dogatí z toho, že je záběr na splachující záchod, tak to si teda vůbec nedokážu představit, co všechno v té době museli zažívat tvůrci filmů a seriálu. To muselo být horor. Během let pochopitelně docházelo k rozvolňování, i kvůli tomu, jak se společnost v Americe postupně liberalizovala. Je docela zajímavé, že éra hippie k tomu paradoxně příliš nepomohla, protože konzervativci, křesťančí konzervativci, kteří drželi kontrolu nad tím, co smí a nesmí být v televizi a ve filmech, viděli záky, viděli děcka s lovýma vlasama, jak si dávají veselé bylinky na ulicích a, a, a zděsili se, kam, kam se Amerika podle nich řítí, takže je to paradox, že takhle ultra svobodné věci, které dělali hippies, naopak vedly k utahování šroubů v televizi a ve filmech, ale ne, my jestli to můžeme přisoudit zase k teorii Kevadla, ale ano, paradoxně, éra hippies tady tohoto trošičku přibrzdila. Nicméně s koncem 60. let následovalo celkem brutální uvolňování, i když pořád, pořád ty normy existovaly. Konec konců vypípávání z prostých slov je v Americe pod dnešní časy. Pravděpodobně spíš už z tradice, ale to je detail. Je zajímavé, že v 90. letech pro ostatní hodně umetli cestu Simpsonovi. Nám to tak nepřipadá, ale Simpsonovi byli ve své době celkem televizní revoluce. Víte, klasická americká televizní rodinka 80. a 70. let to byl moudrý otec, živitel rodiny, který ví, co je správné v životě i ve světě. Matka, která se stará o rodinu většinou i v domácnosti. Potom ideálně syn, dcera a pes. To byl. Klasický scénář amerických seriálů, rodinných seriálů, ale i sitcomů. Někteří se nicméně tady z tohohle pokusili porazit novými nápady, jako příkladu seriál Alf. To byl seriál, který prostě vzal tu klasickou formuli americké televizní hodinky, ale přidalo toho mimo země, ještě nad čímž to celý kompletně schodil a je fascinující, že to po dnešní časy prošlo, protože, kukněte, <kým> V amerických seriálech, v sitcomech bývá často taková praštěná, komická vedlejší figura. Absolutně nejznámější je Fonzi. To, pokud znáte seriál Family Guy, tak jste na něj určitě slyšeli spoustu referencí. Fonzi je postava z amerického sitcomu Happy Days, který se začal vysílat v 70. letech v roce 1974. A ačkoliv tam pochopitelně byla ta klasická rodinka, kterou jsem tady popsal, tak právě funzy bylo takové uvolnění. A to byl možná jeden z těch prvních základních kamenů toho pozdějšího dalšího a dalšího uvolňování, díky čemu už taky mohl existovat Alf. Je docela zajímavé, že právě Fonzi se považuje za archetyp komické vedlejší postavy. U nás to až tak moc známé není, takže pro nás se archetyp komické vedlejší postavy spíš koudy ze seriálu Krok za krokem. Je teda zajímavé pochopitelně, že se krok za krokem se vysílal až v 90. letech a už se tolik neřídil těmi pravidly, protože v 90. letech docházelo k celkem masivnímu rozvolňování. Ono by se ve své podstatě dalo říct, že celá ta velká rodina v seriálu Krok za krokem je taková, že každý je tak trochu debil svým způsobem. Žádná z těch postav není karikatura, možná až na koudějáka, ale Přesto to není zrovna příklad klasické americké rodinky, co si budeme. Samozřejmě hranice toho, co se v televizi smí a smí dělat v té době, ještě stále existovaly. Absolutně rozbořila seriál South Park, který prostě se nebál udělat celou epizodu doslova o hovně. Doslova. Je samozřejmě nutné konstatovat, že nebýt si nových taky je otázka, jestli by South Park pustili do televize, ale tradičně se říká, že konec 80. let a začátek 90. let a pochopitelně pozdější roky byla zlatá éra americké televize, protože do značné míry hranice padly. Pravděpodobně k tomu přispěla i euforie z konce studené války, kdy najednou se zdálo, že svět bude v naprostém pořádku a v naprostém míru. Jejdenánku to nezestálo dobře, ale ta doba byla taková. Samozřejmě, tyto zlaté časy americké televize a filmu příliš dlouho nevydržely, ale byla to prostě éra, kdy se dařilo držet rovnováhu právě v tom kmitání kivadla. Já bych tady ještě skočil kousek do minulosti, protože v roce 1968 rozvířila americké televizní obrazovky jedna věc, a schválně, jestli víte, jaká. Bohužel to nebyla invaze do Československa, že by to Ameriku až tak vzalo, ale byl to první mezirasový polibek. Konkrétně v seriálu Star Trek. A pro nás je pochopitelně fascinující, že se tady tohle v Americe řešilo, protože u nás nikdy rasová segregace nebyla, ale v Americe, kde v této době ještě, ano, dojížděla rasová segregace a rasistické zákony Jima Crowa, to, to byla pochopitelně velká věc. A ano, v té to vyvolávalo kontroverze, což je znovu z našeho úhlu pohledu a i z úhlu pohledu naší současnosti. A i z pohledu naší současnosti se to zdá docela absurdní, ale taková byla doba. Víte, ono je velice těžké přesně identifikovat ten moment, kdy se to kývadlo svinglo na tu druhou stranu. Kdy naopak poetická korektnost začala být především levicové téma. Nějakou dobu od toho byl klid. Poetická korektnost prakticky neexistovala dařilo se obecně v kultuře držet fungující balans mezi konzervatismem a progresivismem. Nějakou dobu to fungovalo. A mimochodem díky tomu, že se taky začal uplatňovat progresivismus ve filmech a chtěl bych zdůraznit je diametrální rozdíl mezi progresivismem a tomu, čemu teďka říkáme Vogue. byl Mars, když si dělal standu, že bývaly časy, kdy Vogue znamenalo, že jste přebrali kokainu dneska bývá za Vogue označován progresivismus, který je strašně stupidní, bez inteligence a aplikován způsoby, které lze přirovnat k fašismu, ale k tomu se ještě dostanu. Jedno ze stěžených témat politické korektnosti a je úplně jedno, jestli se bavíme o té staré, kterou tady měli v režii křesťanští konzervativci, nebo o té nové, kterou má ta v režii levice a škání levice, tak jedno ze stěžených témat bylo zapojení menšin do filmů, seriálu nebo obecně do kultury tady se bavíme především o rasových menšinách a sexuálních menšinách. Ani vám nemusím říkat, jakou pozici měly menšiny za éry křesťanského konzervatismu. To si umíte představit všichni, konec konců, konec konců jsem tu zmínil Star Treka a jaký kontroverze to tehdy vyvolalo. V nové éře existují opačné extrémy, které vám tady taky popíšu a je to sranda ve smyslu VTF. Ale já jsem to zmiňoval takovou zlatou éru televize, ale já vlastně ve své podstatě můžu mluvit o zlaté éře kultury obecně, protože zhruba od těch 90. let plus minus po minulou dekádu existoval jistý mír, kdy politická korektnost byla prakticky mrtvá. Kdy jste mohli točit filmy, které řešily komplikovaná témata, jako je třeba rasismus. A ono to fungovalo. Tady bych rád zmínil dva filmy. První z nich je Fortitude, Nevím, jestli máte úplně rádi sportovní filmy. Já na sportovní filmy moc nejsem. Tady ten film jsem odchytil celkem náhodou a zjistil jsem, že to je skutečně výborný životopisný lomeno sportovní film, který popisuje úsek ze života prvního profesionálního hráče černé barvy pleti v americké nejvyšší lize. V roce 1946. V éře vrcholné rasové segregace. Je to výborně napsaný a výborně natočený drama a Chadwick Boseman tady předvedl absolutně fenomenální herecký výkon. Tohle herce pravděpodobně znáte jako Black Panther, ale pro mě, pro mě se spíš zapsal tady v téhle Je to, je to výborný film. Hned lva můžu vřele doporučit, protože skutečně řeší komplikovaná témata, ale ne prvoplánovým způsobem, jaký bohužel vydáme v posledních letech. Skutečně vřele doporučuji, je to výborný film. Další film, o kterém chci mluvit, je I Love You, Philip Morris. To je, prosím, film z roku 2009, ve kterém hrají skvělí Ivan McGregor a Jim Carrey. Je to romantická komedie, lomeno drama, protože jsou tam i dramatické prvky, ale je to romantická komedie, ve které vystupuje homosexuální pár. A skutečně bývaly časy, kdy se říkalo, že něco takového nemůže vzniknout. Toto nebyl zdaleka první film, který tajtvu tu tezi rozbořil, že něco takového nemůže vzniknout, ale ten tu tezi úplně zdrtil, protože byl extrémně populární. Zkrátka byla tady éra, která byla skvělá, kdy mohly vznikat takovýhle filmy, kdy měli tvůrci absolutní svobodu. A nikdo neřešil, jestli je postava gay nebo ne. Všichni s tím byli v pohodě. Dobře, dobře, stoprocentně všichni ne. Ale byla éra, která, ano, kterou bych označil za zlatou. Protože politická korektnost byla mrtvá. Jenomže teorie kivadla je neúprostná. A došlo právě k tomu swingu, Anglicismus. Došlo k tomu zhoupnutí na druhou stranu. A politická korektnost vstala z mrtvých. A bohužel začaly se znovu dít absurdity, protože když politická korektnost stane z mrtvých, tak se prostě absurdity dějí. Víte, já jsem tu popisoval, jak natočili skvělý film, který řeší rasismus. Jak rasismus řeší filmy nové politické korektnosti, takže natočí dokument, kdy vám řeknou, že Kleopatra byla černá. Co tohle do řeší? Filmy jako Fortitu jasně demonstrují, že můžou vznikat geniální snímky podle skutečných událostí o skutečných lidech. Jak čemukoliv pomůže, když Kleopatře změníte do pytle rasu? Co se týká tady rasismu ve filmech, tak už jsem o tom ve zprávách v minulosti mluvil, ale připomenu vám ten nejabsurdnější moment. Ale řeknu jinou věc. I love you, Philip Morris. Výborný film s homosexuálním párem. Bohemian Rhapsody. Životopisný film, kde pochopitelně vystupuje homosexuál, protože sexuální orientaci Freddieho Mercuryho všichni známe. A v tom filmu se tím vůbec nějak netajili. Tento film Bohemian Rhapsody byl kritizován, že prý Freddie Mercury v tom filmu není dost gay. Co znamená, že nikdo není dost gay? Ten nevím, pokud v tom filmu každý, každých pět minut někomu nevyhulí, tak, tak. Absolutně, už z toho jak jsem z toho perplex. A já počítám, že vy taky. Podle tady tohohle, co vám teďka popisu, si umíte představit, že politická korektnost jako taková je opačný extrém té politické korektnosti, která tady byla před dekádami, o které jsem tu taky mluvil. Nejhorší na tom je ten, že v té zlaté éře, jak jsem o ní před pár vteřinama mluvil, tak bylo absolutně pochopitelné, že pokud, když, pokud máte hlavní postavu, nebo klidně i vedlejší postavu, pokud máte postavu, která je homosexuál, tak je stupidní, aby to byla karikatura. Jenomže tady ta nová politická korektnost si přeje karikatury, protože chtějí zdůraznit sexuální orientaci té či oné postavy. A je jim úplně jedno, že tím v podstatě znovu vytváří směšnou karikaturu. Já, já, to, hele, já nejsem žádný aktivista, ale mně to přijde jako docela urážlivý vůči homosexuálům. A víte, ta největší absurdita, o které chci mluvit, je ten, že vlastně už nejde o lidi, ale spíš o identity, o identitární politiku. A ta se teda týká pochopitelně i té staré politické korektnosti, ale identitární představa o světě říká, že pokud jste příslušníkem nějaké rasy, sexuální orientace nebo národnosti, takže máte nějaký určitý vzorce chování. Což je teda mimochodem rasismus, takže je paradoxní, že se tím a tím opájejí lidi, kteří se považují za antirasisty, ale prosím vás, šéfka BBC pro diverzitu prohlásila o seriálu Luther, že v něm Idris Elba není správně černý, protože nejí karibská jídla a nemá černé přátelé. To se vážně stalo. Tohle někdo vážně vypustil z huby. Dobře, asi nechám stanout to, že mě fascinuje, že prostě někdo má placenou funkci někoho, kdo řeší diverzitu, ale to je tak... Sta ne, prosím vás, to, to je rasismus. To, to, to je čistě, čistý rasismus. To je jako představa, že pokud jsem já Čech, tak musím furt žrát vepřoknedlo zelo nebo něco takového. Nebo že Japonec žere jenom ryby. Prosím vás, my jsme se od zcela otevřeného rasismu, který v Americe byl, přesunuli k něčemu, co se tváří jako antirasismus. Ale je to jen, je to jen rasismus ve slupce antirasismu. V podstatě ano, teorie kivadla v praxi. Kdy se rasismus přesunul znovu k rasismu. Od extrému k extrému. A víte... To je mimochodem přesně Vouk. Toto se vám tady popsali, je Vouk. Prostě oni si myslí, že jsou progresivisti. Progresivisti, pardon. Venku je horkou, už asi trošku selhávám. Oni si prostě myslí, že jsou progresivisti. Ale jsou rasisti. A víte, nějakou dobu skutečně existovala snaha proti tomuhle bojovat. Nějakou dobu skutečně existovala snaha racionální cestou vrátit kulturu zhruba do té atmosféry a podoby. No, pochopitelně ne do totálně úplně přesné podoby, protože žánry, které byly populární v 90. nebudou populární teď. Ale byla snaha tu atmosféru a obecně přemýšlení o kultuře vrátit do té zlaté éry. Problém je v tom, že nějaká racionální debata o tomhle tom falešním progresivismu, o Vogue, no se tomu říká Vogue, tomhle falešnímu progresivismu, problém je ten, že ta racionalita schořila, jak už jsem říkal v úvodu. A ukněte, lidi, kteří byli proti Vogue, a pořád po dnešní časy jsou, včetně mě, chápali, že na jejich staně jsou její absolutní magoři, ale snažili se od toho vnášet nějakou racionalitu. Protože ta racionalita teďka absolutně schořila. A to je taky důvod, proč já se tady těch témat, já se těm tématům obecně vyhýbám, protože je to prostě absurdní. Víceméně se stalo to, že se to kivadlo v rámci debaty rozpojilo na dvě části a teď se mezi sebou hádají dva extrémy. Jeden extrém je ten, co jsem vám tady popisoval. Idris Elba není správně černý. Druhý extrém říká, že pokud se ve filmu nebo seriálu objeví třeba postava černé barvy platí, takže je to vouk. To je zase rasismus. My jsme v rámci kulturních debat na takové úrovni, že se mezi sebou hádají prostě dvě rasistické skupiny a každá z nich si myslí, že není rasista. To je tak strašně absurdní. Víte, to, to je důvod, proč prostě jsem dal od antivouk absolutní ruce pryč, protože je z toho absolutní totální ujetá sebranka. Teď jsem řekl dvakrát absolutní nebo absurdní a sorry je moc vedro. První letní den přišel nečekaně brzy. A dobrý, prostě nás už končíme tento vyčerpávající monolog. Jde mi o tohle. Hele, ku příkladu, všichni znáte. Předpokládám, že z, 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 lidi, co na mě koukají, tak všichni znají seriál Stargate SG-1. Seriál Hvězdná brána. Kdo nezná, doporučuju výborný sci-fi. V tom seriálu je ten tým hlavní hrdinu a i v něm postava černé barvy pleti a silná ženská postava. Kartrová je geniálně napsaná postava, jo? Prosím vás, to je příklad pro všechny ženské postavy, Absolutně. pak jako paráda. Taky Amada Tapping je výborná hračka, ale to jsem teďka nechci tahat. Jde mi o tohle anti by řekli, že je to vouk a že je to stupidní progresivní prasárna právě kvůli tomu, že je v tom silná ženská postava, v tom původním slova smyslu, a postava černé barvy platí. anti -Vogue by to odsoudili. Vouk by to ten seriál naopak zase odsoudili z toho hlediska, že Týlilk není správně černý, protože nejí karibská jídla. No, no, nevím, jestli Jaffa by vyhrával karibský jídla, když nepochází ze země, ale oni by to určitě řekli. Jo ale taky by řekli, že kartová není správná ženská postava, protože není toxická a neuráží chlapy. Prostě... Tady, tady vidíte, že já, já mě docházejí slova. Samozřejmě se nabízí otázka, co s tím. Prostě veškerá racionalita je v prdeli. Zcela absolutně. A nelze, není fyzicky možný debatovat o stavu kultury, aniž by se to nezapředlo do hádky mezi dvěma extrémy. Co s tím? Čekat. Prostě musí, musíme doufat, že tady ta stupidní atmosféra dříve nebo později chcípne a nevím, jestli je možný vrátit se znovu do zlaté éry, ale aspoň se k ní přiblížit. Nezbývá než čekat. A tím tento vyčerpávající monolog Ukončuji a jdu na panáka, protože z tohle tématu je mi, mi nablití, tak si potřebuji dezmifikovat žaludek. Díky za pozornost.